Vítejte u prvního zářijového expresu Hradce Králové. Čekají nás letadla i elektromobily. Začínáme. Na Královéhradeckém letišti se o víkendu uskutečnil už 26. ročník Mezinárodního leteckého festivalu. Dvoudenní show přilákala 25 tisíc lidí. Na 40 civilních a vojenských letadel i vrtulníků z Česka, Slovenska, Francie a Německa. Tak to je CIAF 2019. Návštěvníci 26. ročníku CIAF mohli zhlédnout počas 4,5 hodin letových ukázek celý průřez historií a současnosti českého letectví od těch prvopočátečních krůčků, od letové ukázky samozřejmě letounu Bleriot pana inženýra Kašpara, tentokrát ne do Pardubic, ale do Hradce Králové, až po současné moderní stroje. Letový program byl po oba dva dny totožný. Začínal v 11 hodin už tradičním průletem dvou stíhacích letounů Gripen armády České republiky. Tahákem letošního ročníku byla ukázka francouzské akrobatické formace Breitling Jet Team na letounech L-39 Albatros. Ty se na hradecké letiště vrátily po 6 letech. Příznivci letectví jistě ocenili také vystoupení světoznámé české akrobatické skupiny Flying Bulls z Roudnice nad Labem. Mně se nejvíc líbí ty skupinové lety, jako ty akrobacie. Mě osobně zajímá právě ten Breitling, protože nemám tady oblíbený svý vosy letos, baltský, a právě se těším na Breitling. Máme dva kluky, takže jsme se přišli podívat na letadla. Je to událost, která je každý rok velmi netrpělivě očekávaná, protože se na něj občané, nejenom hradečáci, těší. Zkrátka událost, myslím si, pro kluky, tatínky, kteří se uvezmou maminky a sestřičky, takže zcela jistě akce vynikající. CIAF se na hradeckém letišti koná od roku 1993. Výjimkou byla několikaletá přestávka, kdy byl v Brně. Letošní ročník přilákal 25 tisíc návštěvníků. Helena Pondělíčková, televize V1. 17 hradeckých základních škol zřizovaných městem přivítalo letos více prvňáčků než v loni. Prvních 3 se otevřelo 40 a do jejich lavic usedlo 925 dětí. Celkově se bude v roce 2019 až 2020 v městských základních školách vzdělávat 8305 žáků. Na potřetí bude vypsáno výběrové řízení na stavbu nové lávky přes Labe v lokalitě Aldis. Zastupitelé města odsouhlasili to, že hodnotícím kritériem při výběru dodavatele bude pouze cena. Pokud bude do konce roku vybrán, mohla by se nová lávka začít stavět na začátku příštího roku a dokončena by měla být v roce 2021. Ekologičtějšímu kroku se rozhodli na hradeckém magistrátu. Jejich vozový park nově rozšířili dva elektromobily. Ty má město zatím v půlroční zápůjčce. Pokud se osvědčí, budou radní jednat o jejich nákupu. Zaměstnanci magistrátu při svých cestách budou moci volit ekologičtější variantu jízdy. Poslouží jim k tomu dva zapůjčené vozy Volkswagen e-Golf a Nissan Leaf. Jsem hrozně rád, že magistrát začíná pomalu se svou elektromobilitou, i když zatím jenom s půjčenými auty, ale považuji to za velice rozumné nejprve je vyzkoušet, především k jejich ceně, a uvidíme, jak budou využita. Jeden vůz využijí řidiči přímo na magistrátu, druhý pak na živnostenském úřadu. Oproti benzínu a naftě je ale jízda v elektromobilu v řadě věcí odlišná. Ty nastartování toho vozidla není běžným způsobem. Připojení k síti, odpojení, má to svý posloupnosti, takže ne, že z toho vydve kabel, musí se udělat pár úkonů. Elektromobily dojedou na jedno nabití zhruba 200 až 250 kilometrů. Plně nabity budou ze sítě během 12 hodin, pomocí rychlonabíječky pak za 2 hodiny. Vzhledem k tomu, že se tam používá to nabíjení z 220, tak jsme schopni teďka v prvních dnech zjistit, kolik do toho proudu skutečně jde. A ta ekonomika provozu je nesporná. V současné době má magistrát k dispozici 18 vozidel. Jejich průměrné stáří je kolem 12 let. Plán obnovy je tedy potřeba. Zda ale stávající vozy nahradí ty na elektřinu, to se teprve uvidí. A to už byla poslední reportáž. Na viděnou při dalším sledování televize V1.